Ty do piči, vole. Jedna z tvých dobrých věd byla, já jdu srát. No, a došel, a došel si kratu, víš. Si děláš prdele. Pak, to já ani nevím, ty vole. Proč to nepamatuju, vole, jdi do prdele, vole. Jednou na to budeš mít dobrou vzpomínku, víš. Nebudu, pravda, tak si to nepamatuju. Proto je to video. Hele, tady fakt smrdí, ty vole. Jdi do prdele, kurva, vole.